Strana 53, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte povrch kvádru. Vidím zde kvádr, popsány jeho hrany. Takhle ze předu na šířku 11 cm, do výšky 6 cm, dozadu ta hloubka 3 cm. Povrch kvádru, ale hm, já to takhle ještě neumím já to musím rozbalit ten kvádr v síť kvádru. Tak se o to pokusím. Začnu tady tou čelní stěnou. Tak já si takhle naznačím a zapíši si tam ty rozměry. Takhle na šířku 11 cm, já tam napíšu jeden, jed, jenom 11 a takhle na výšku 6. A teď půjdu takhle dokola a budu tady ta stěna zprava, takže ta je taková menší a tady je takhle 3 cm a na výšku je to stále tak 6. Teď se dostávám dozadu, ta zadní stěna to je protilehlá k té přední, takže ta bude mít stejný tvar, stejný obsah, takže to bude zase 11 x 6 a teď jsem zleva a to je protilehlá k té, co je tady zprava, takže to bude zase 3 krát šest. No a teďka to máme kolem dokola a něco musí jít ze zhora, takže tady ze zhora. Takže to bude zase široké, těch 11. A tady, aby to na sebe pasovalo, tak zase ty tři. a ze spoda bude to samé. Tak ten spodek, to dno. Tak, bezvadný. Takže já vidím, teď tu síť a teď si to dovedu představit daleko lépe. Vidím, že tady máme tři dvojice protilehlých stěn. Takže jedna dvojice má obsah S1. S1. Druhá dvojice má obsah S2. S2. A třetí dvojice má obsah S3. No a teďka si ty obsahy vypočítáme. Takže S1 to se rovná 11 krát 6, S2 to je 3 krát 6, ten obsah toho obdelníku a S3 to je 11 krát 3, tak tohle je 66 cm čtverečných, já tady zatím ty jednotky nepíšu, 18 a 33. Tak a já mám základ pro výpočet toho celkového povrchu kvádru, protože ten celkový povrch je dvakrát součet těch jednotlivých obsahů stěn S1 plus S2 plus S3. Dosadíme S rovná se Dvakrát 66 plus 18 plus 33. Tak kolik pak to je? S rovná se dvakrát 60, 70, 100. A tady to máme 9 plus 8. 17, 117, krát 117. S se rovná. 200, dvakrát 34, 34 a doplním 234 cm čtverečních. Tak, podívám se na řešení. Tak, ano, tady to uvedli i s jednotkami, to je druhá možnost, anebo bez jednotek, ale potom až ve výsledku. Tak, počítali jsme dobře, tak se podíváme další, na další úlohu. Tak, prohlížím si tady to zadání a vidím centimetry, centimetry, milimetry. Tak co s tím uděláme? No, v tom úvodním videu bylo pozor všechny jednotky stejné. Takže tady to převedu na centimetry, čili do 230 mm rovná se 23 cm. Tak tohle budete počítat vy, ale já vám přece jenom pomohu siť už nebudeme dělat, zkusíme to přímo z toho kvádru. Tak, potřebujete tři obsahy těch protilehlých stěn, těch jednotlivých protilehlých stěn. Tak, první stěna, to je tahle ta čelní. Tak to máme 23 krát a do výšky 15. Teďka tahle ta boční,

o hranách a vy je navzájem všechny skombinujete. 23 x 15, 15 x 16, 23 x 16. Tak, to byla moje pomoc. Teďka si přerušte video, vypočítejte obsahy těch jednotlivých stěn. Nezapomeňte, že S se rovná 2 x S1 plus S2 plus S3. No a až to vypočítáte, tak si znovu puste video a podíváme se na řešení. Tak máte, výborně, tak se podíváme na řešení. Tak, 23 x 16, 368, 16 x 15 nebo 15 x 16, 1, 240 cm čtverečných. A teďka, jo, pardon, tady to mají přehozené, takže 23 x 15, 345 cm čtverečných. Tak, a teďka dohromady, dvakrát obsahy těch jednotlivých stěn, 1906 cm čtverečných. Máte? bezvadný. Takže je tady ještě jedna úloha, no a tu vypočítáte úplně sami. Tak se do toho puste, přerušte si video. Hotovo, bezvadný. Takže kdo se do toho opravdu sám pustil, tak viděl decimetry, centimetry, milimetry. Co s tím? na jedné jednotky. Bude to asi nejlepší na ty centimetry, takže tady to bude 5 cm, tady 20 cm, no a potom všechny ty tři dvojice stěn. Podíváme se na řešení, takže 20 x 8, 20 x 5, 8 x 5, obsah jednotlivých stěn, vše dvakrát, Čili váš výsledek je 600 cm čtverečných. Máte? Bezvadný. Tak já si myslím, že jste vklouzli dobře do výpočtu povrchu kvádru.